Tady máme páříče, uvidíme, zahulíme. Tady máme soupeře o stejném objemu. Tak uvidíme, co nám pán Bůh nadělí. Tady nějaký přito, tak doufám, že vešli pořádný hrábě. Tak a jsme na startu. Uvidíme, zavřeme okna, ať nám nefouká vítr. A panu soupeři to možná i ukážeme. Jedem, jedem, zatím nám koukají na záda. A doufám, že to taky zůstane. Čuměj nám na záda, no to je skvělý pocit. Výborně, a blížíme se do cíle a jsme tam, nazdár. Hotovo, švitec. Já se otáčím tam, už je tady.